Anya, ya, vamos chamar esse chama. Čus lidi, TPPS a vítala všechny u Brawl Stars a jak jste si všimli, tak tady v shopu jsou nové skiny a to na Krawla a na Spikea. A dneska si půjdeme vyzkoušet novýho Mecha Krawla. Já myslím, že ten Mecha Krawl je, myslím, že se dá koupit za ty Star Pointy, jestli to vím správně, ale jsem si jistý, tak tentokrát z toho udělali jako limitovou edici, kdy si to můžete zakoupit za gemy, 300 gemů, což je strašně moc. Tak doufám, že to za to bude stát, jdeme na to, koupíme to. Koukám, že ten skin má různé efekty, model, efekty, animations, všechny zvuky, jeho hlas, všechno, animace při spelech a různé věci. Ježiš, 300 gemů, to je hrozně moc lidí. A tak co, jdeme na to, jdeme to zkusit, hoďte co nejvíce lajku, jestli chcete, abych příštím videu natočil i na Spikea, na ten skin. Každopádně my se to teď pustíme a podíváme se na tady toho novýho Krawla, nový skin teda, vypadá fakt zajímavě. A tady ho máme, to je ten skin. A co si dáme dneska? Já si myslím, že bychom mohli zahrát duo showdown. A pojďme na to, jdeme si vyzkoušet tady ten nový skin, schválně, co všechno umí. Tak jo, jdeme na to lidi. Mně normálně přijde, že ten nový skin na Krawla je hrozně pomalej. Nespomalili ho? Ne fakt? Protože on je normálně rychlej, že jo? A teď najednou je úplně jak slimák. To je normální, aby takhle chodil. Že jsme ublížili dost. Já vůbec nevím, kde je ten můj. Oh no, on má to. On má ultimu, já ještě ne. A kde máme ho? Kde je můj? On se tam schovává, nebo já jdu za ním? A my dvě teda, ale no, tak se celou dobu můžu schovávat. Tak dynamike na tyto mapu celkem dobré, nevím si zrovna Krawl je dobrý na tuhle mapu. Každopádně utíkám pryč, protože on má ultinu. A vůbec se mi to snažit na něj nechce jít. Tak se mě, ale ať nás tady neudělají sandwich, tyjo, to bych nechtěl. Protože tyjo, vidíte sami, tak tady ten tady celkem nejde na úplně. Tak jo no. To se nedá, tady prostě, tady Krawl nevyniká. To nepůjde. Tady Krawl nevyniká, nevyniká dost dobře dynamite, protože ty zdi a všechno. Každopádně já si asi dám jam grab, na jam grabu by to mohlo jít líp nohem. Ta mapa není zrovna pro Krawla, ale ty efekty, když na to podíváme. Hej, soupeř má taky úplně nový skin jak já. Tak jo, skáču. Pojď, ještě chvíli. A já myslím, že bychom to nevyhrali asi, jen tak. Je o vteřinu, lol, nevadí. Ve mně je lepší tým, snad nebudu dropovat. Už tak jsem dost dropnul, tak já jdem to pušnout zpátky. A fakt mi přijde, že ten Krawl je mnohem pomalejší, fakt jo. On se mi to zdá, napište mi, jestli si fakt myslíte, nebo si myslíte, že je pomalejší. Jau, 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 já jsem mi tak. Máme range, tak běžte kluci, jste oba dva na range, tyjo, nebojujete tak, jak máte. Dostal jsem ho až moc blízko. Today, pam, pojď, pam je na 6 pása. Pojď neumírej hlavně, prosím tě. Skočím sem. Tady to bychom měli vyhrát, tady to máme lepší sestavu, ale to záleží na tom, jak budeme hrát. Já. Ježiš, mám to. Nic se s tím neudělal, počkej. Dále, musím si zřejmě to použiš, Maria! Jo, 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 jaký, jaký. Vidíte ty blesky, jak tam fungují pořád? Ne, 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 pozor, pros! Já umřu! Zabij! Jo! Tak akorát. Tak teď to ještě udržet, když ještě mění to ne, tak tam nejdu. Tak první dole. Wow, wow. Musím hrát nějak opatrně. Neumíraj, neumíraj na ní, neumíraj na ní! Tak jo, už to mám já zase, tak kam se schovám já vůbec nevím, kam se mám schovat. Tam, kde to nebudu tušit vůbec. Tentokrát už to tam musím udržet. A
sem. Aaaa, tak jo. Zabiju tě. Yes, utekl jsem Rose, je tam výhra, nice. Aspoň, že přidali ty pohárky, to znamená, že když vyhrajete, tak získáte víc pohárku, když prohrajete, tak méně. Nice, tak já si zahraju sám znovu, teda nikdo se mu hrát nechce. To bylo celkem těžký, bych řekl. Zase tak barli. Umři. Jau, umři, tak už umři, ne? Co děláš? Proč tak dlouho neumíral? Já jsem to netrfil. Já to sbírat nebudu, lidi, já to sbírat nebudu. Nice. Ty tu kontrolu tady máme nějakou. To je fakt pěkně efekt, to se mi líbí hodně. Jak to kolem něho blízká, ne? Jo. Umři! Ty se tady utynul, ale se tím ne. Ty se vystačil s tím, co mám. Sakra, ať to. Já jsem si teď oživit. Teď musím pomalečko oživovat. Už jsem umřel. Hlavně neumírej! Hlavně, kde seš? Proč je tak daleko? Ať tam neumře, hlavně ať neumírá. Kolte, prosím tě, dobrý. Jo, ano, jo. Nice, skáču, bungee jumping. Jo, teď nesmíte umřít. Co děláš, běž od něho. Nice, dobrý, je to tam. Vidíte to? A máme hnedka pohárky zpátky. Jo, za mě zatím ty efekty. Já myslím, že ta 300 gemů je podhrát hodně, ale ten skin je dobrý. Fakt se mi líbí. A přijde mi, že jsi zpomalený. Každopádně doufám, že to není kvůli skinu, to by bylo taky spíš handicap. Ta rychlost u Kawa dělá strašně hodně, protože on je dobrý, že je malinkatej a rychlej, že jo. Proto se rychle vyhýbá. Ale ten dokonce přijde, že je fakt pomalý, no prostě se mi to dá. Umře. Oh, ne. Proč mě přitahuješ, teď umřeš za to. Umřeš? Oni mají zase toho Mexičana. Bože můj, kvůli Mexičanovi zase ty jo, to je zase counter proti mě, dá se říct, ale máme to. My tu, tak to může být dobrý. Já se vůbec netrfuju s těma díkama. Na ně! My máme taky Mexičana. Na ně! Ne, umři Mexičana. Medvěd! Zabij tě medvěda. Já se potřebuji jenom, tak hlavně snad zabiju. Lol, já jsem se zrovna healnul, vy trollové jedni. Ty co děláš? Proč jsi tak koky? Bože můj, co jsi o sobě myslel? Co dělá? Ty jo, takhle budem umírat, ty jo, takhle to prohrajem, jestli ty jo, umg. Co se mi dělají srandu, asi ne. Tak je GG. Ty, ten náš Mexičan úplně, kvůli jsme to mohli vyhrát, on šel 1-3. A já jsem tam skočil, že jo, ale tak jako nic s tím neudělám. Tak co bych s tím udělal už teď, nic moc. No tak to je GG, tak to. No ten heal, že to je prostě counter, to je nějak prase. Bungee jumping, kamikaze! Tak ne. Ty jo, já jsem nepochopil, tady to jsme měli vyhraný celkem. I když mě handicap mě, jako krava, ale ty jo, jak to mohlo pokakat? Měl 5 gemů, to je něco jak Elpidom, měl 5 gemů a skočil tam. Největší problém tady byl pro mě asi ta Anita, ale ty jo, ten medvěd, no, ale jinak bychom to měli v pohodě asi, nebo? Dobře. Sbírejte, já to sbírat nebudu. Já se potřebuji teď healnout zase. Menší heal a dobře. Umři. Lol. Would you? Co děláš? Lol. Neumírej, krále. Nice. Počkej, tam je sniperka.
Oh. Dodžuju. Každou vteřinu, každou minutu. Doč, doč, doč. Utíkej. Nice. Umři. Na ně. Yes, tak tady už musíme vyhrát ty ročové mojáty gamy. A jde se zpátky, 6-4, takže jeden nemusí chodit zpátky. Já se schválil radši do křoví tady. Nice, tak jo, tak tady už je vyhraný. Fíha, fíha, umři, umři, umři. Yes. Je to tam, další výhra. Jo, ten nový skin se mi fakt hodně líbí. Jakože extrémně hodně, ale nevím, no. Já vám nevím. Za 300 gemů takhle, to nevím. Dá bych tomu tak 150 gemů. Ale tak co, takhle to vymysleli oni. Tyjo, mají zase kava. Mají vráničku, takže brána proti bráně. Že mě moc nejde. Já si tady mám. Ježišmarja. A, oni mají vlastně Rika. Riko, Riko, Já nemám únik, já nemám jak... Jo, jo, já jsem to přežil. Umři, ne, já jsem zažil tak málo životu. Radí, ale už jsem se nabil opěrnu. Je to otevřená sama... Jo, nice head, nice shot, kámo, pěkně ty. Se nezdá, to je dobrý sniper. A brána už má taky ultinu, takže pozor, ona mi zabije na bránu. To je málo. No. No, umři. Já potřebuji dobít taky ultinu. Jo, no, umři. Tady dobí to. Na ně, skáčej, skákej, skákejte. Ježiš, ona úplně čekala na mě, až já skočím. Teď se nechce odsnipit od nich. Já tohle projedem. Prosím tě, žádný snipe. Snipe ne. Dobrý. Ne, ani za každou, ty umřeš. Nice. Tak ty miny ho teď tam dali. Oni zabili miny. Na ňu, skok, bungee jumping, all in, look all in. Umřu, klidně umřu. Ježišmarja, co děláš? Co děláš, hlavně umírat. Co děláš? Co děláš, proč seš tak nahoře? Tak co se o to koleduje? Nice, je to tam, vyhráli jsme. Yes, je to tam lidi. GG. Za mě skin dobrý, co si o to myslíte? Dejte mi vědět do komentářů, co si myslíte o tomhletom skinu a jestli chcete, abych natočil na Spike'a taky. Tady ten Robo Spike skin, který je teda o půlku levnější. Co má mít? Nemá voice, to je jediné, co nemá. A no, asi má vypadá trošku hůř. Ale jinak vypadá dost dobře. Hoďte nám co nejvíce lajků, jestli chcete další video se Spike'em. No a já se s vámi loučím v příštím videu. Mějte se zatím lidi, čus.